Jakýho? Koho tady ohrožuje? Koho tady ohrožuje? Jste povinen uposlechnout no pokynu policisty, rozumíte tomu? Jasně! Já se z vás všech poseru tady pořád! My máme právo jít podat trestní oznámení! Na vás! Na vás! Chceme jít podat trestní oznámení! Na to máme právo! Nás vám puste! Nás vám puste! Ne, my chceme jít před! Protože já mám právo jít podat trestní oznámení. Jo. Takže nemáme právo. Takže my nemáme právo, jo. My nemáme právo jít podat trestní oznámení. Lukáši! Benčo! Thank you.